Tématu pokračujeme, tentokrát s Miladou Emmerovou, místopředsedkyní výboru pro sociální politiku poslanecké sněmovny, sociální demokratkou. Pěkné odpoledne. Dobré odpoledne. Paní místopředsedkyně, vy jste tedy na sociálním výboru ráno jednala s panem ministrem Drábkem. Uspokojilo vás, jakým způsobem mluvil o situaci na úřadech práce, či nikoli? No, já musím říct, že mě to neuspokojilo. Kdybych byla slyšela pana ministra mluvit poprvé, tak bych byla asi nadšená, jak to všechno prostě vysypal z rukávu, jak je to všechno jasné a perspektivní. Jenomže já znám pana ministra, že takovouhle rétorikou umí zodpovídat lecos, všechno je v pořádku a v konsenzu s ostatními. A zjistila jsem, že to není pravda a z toho důvodu jsem tedy nebyla uspokojená. Pan ministr věděl, o čem dneska se bude jednat, nepodal nám žádné podklady, nepřinesl žádné písemné podklady a potom ta palba čísel a všech možných procent a tak dále je skoro zbytečné uvádět, protože to nemám na papíru a ani tím tedy odpadá možnost to s něčím porovnat. Takže musím říct, že jsem spokojená nebyla a co je pozoruhodné, že nikdo v tomto výboru nebyl spokojen, ten výbor se naprosto sjednotil opozice, koalice tentokrát a byli jsme všichni zajedno, že to je nedostatečně zajištěné. Zase na druhou stranu, my jsme nejenom v rozhovoru pana ministra pro Českou televizi, ale také to stejné zopakoval pan Kubeša, že v žádném případě nedochází ke zpožďování vyplácení dávek, byť je to tedy na úkor toho, že zaměstnanci musí v práci zůstávat déle a musí třeba chodit i o víkendech, aby se všechno stihlo, ale není tohle to vlastně to nejpodstatnější, aby lidé nepřišli o svoje peníze nebo na ně nemuseli čekat, protože opravdu, když se jedná o příspěvky v hmotné nouzi, tak je každá koruna dobrá. No, to s váma samozřejmě plně souhlasím, ale zda je to pravda, zda nedochází k nějakému zpožďování, tak to skutečně nemohu potvrdit ani vyvrátit, ale my máme zcela jiné zprávy od pracovníků úřadu práce, kteří upřímně řečeno, dle mého názoru, nikdo mě to neřekl, ale soudím, že je to tak, se obávají, kdyby byli příliš sdílní a říkali vše, jak to je a do sdělovacích prostředků, že jsou ohroženi ztrátou toho místa, protože když se zákon o úřadu práce přijímal, tak bylo hovořeno o určitých transpozicích jedinců mezi původními úřady a obcemi a tak dále, jenomže nikdo neřekl, a to teda musím říct, že teda nelhal, ale nikdo neřekl, že řada z těch pracovníků bude propuštěna. Teď se domníváme a někdo to i zmínil, že ti, co tedy chybí teď v tom systému, možná pouze přechodně, takže budou zřejmě rekrutováni z těch, kteří o to místo přišli. Neboli tady ještě k tomu přistupuje ten zmatek interpersonální a nám to tedy velmi vadí. Já jsem vlastně přišla na toto vysílání v době, kdy možná ještě neskončil první bod našeho jednání od 8:30 ráno a ještě nebylo přijímáno usnesení, ale návrh toho usnesení, o kterém se potom má hlasovat, jsem viděla a se všemi body souhlasím. Všichni jsme tam uvedli výhrady vůči tomuto systému a vyslechli jsme taky pana ředitele OK systému, který toto zajišťoval od roku 1993 a nejde nám tedy do hlavy, proč se vlastně ten systém opravdu měnil, proč se riskovaly tyto zmatky, které ohrožují ty nejpotřebnější lidi v naší společnosti. To vám můžu samozřejmě říct, protože podle slov pana ministra Drábka je to kvůli úsporám, že to celé bude daleko úspornější, ušetří to jednotlivé náklady. No, tak já pokud samozřejmě zase mohu věřit číslům, které tam padly a zase na straně druhé, které uváděl třeba pan ředitel Procházka z OK systému, tak ta úspora, pokud vůbec nějaká by byla, tak by byla nepatrná a já myslím, že za ten větší výdaj a zamezení zmatkům, že by to stálo. Sociální demokracie taky už několik týdnů volá po odchodu ministra práce a sociálních věcí. Je pro vás uspokojivé, že když se problémy nepodaří vyřešit do března, zváží ministr práce a sociálních věcí rezignaci?
No tak já bych mu to nechtěla zrovna navádět a nebo se k tomu nějak vyjadřovat. Samozřejmě bude záležet především na něm a na vedení jeho politické strany. Já myslím, že to je člověk schopný, chytrý, akorát možná v tomto systému, kdy on je spíš technokraticky laděný a pracoval úplně v jiné sféře, možná v tomto systému se ty jeho vlastnosti zcela neosvědčily a že je potřeba tady na tomto úřadě mít velmi silné sociální cítění, protože se to skutečně týká lidí těch nejpotřebnějších. Ty, co mají peněz relativně dost, no tak těm je to jedno, jestli přijde nějaká dávka dneska anebo za týden, ale tihle ti lidi, kteří mají nedostatek prostředků a žijí, dá se říct, ze dne na den, tak u těch to hraje významnou roli. Milada Emmerová z ČSSD, místopředsedkyně výboru pro sociální politiku Poslanecké sněmovny. I vám děkuju za rozhovor. Naschledanou. Já také děkuju. Naschledanou.